Takže vítejte u tohohle videa. V tomhle videu bych vám... Ježiš. Koukám, že jsem špinavá. Já jsem špinavá. To jsem si všimla teď. Sakra. No, půjdeme k tématu videa. Takže vítejte u tohohle videa. Jste názvu... Jo, vlastně teď název videa se jmenuje Překvapení. Takže překvapení je to, že vám v tomhle videu ukáže majitelka svýho potkana. Ja. No, jmenuje se Mížánek. Víš, Míčo? Koukejte, on mě bojí. Mížánku. Počkejte, já jenom otevřu tohle. Mížánku. No teď nechce, no to jedem. A je úplně rozum. Možná si říkáte, že ta klece není malá. A je, já to za od tety. A no, možná si to neříkáte, ale jako my máme takovou velkou pomerčetých, jenom a dlouho jsme jako ji nezkoumali, že jo. Když jsem dneska chtěla umýt a prostě tak měla v sobě díru. Takže musíme koupit novou, takže musí zatím vydržet ještě v téhle malý. Já ho mám teda v posteli, jo. Jsem na palandě. Majitelka spí, víte? No, že takhle to u mě vypadá. Posteli, jo. Mám teda tamhle mám takhle domečky a to. Mám tady takhle ještě z Vánoc. Ale tohle není ukázka majitelčinný postele, ale tady Míšánka ukázka. Veď, Míšo, pojď ven. Pojď, Míšo. Míšánku, pojď ven. Míšo! A na majitelce se úplně líbí tenhle ocásek na něm. No, pojď ven. Šup ven. To je ocásek. Jmenuje se Míšánek. Se ale Berta, ale já jsem ho přejmenovala. To je moje noha. Kam jdeš? Kam jdeš? Počkej. A určitě natočím nějaký videjko. Jo? Emikemaui, třeba takový můzek. Ne, neumím zpívat. A nebudu vám tu fakt zpívat. Jo? Jo, a chtěla bych taky LPS Židavce poděkovat. Je to teda první soutěžící v mý soutěži. Jsem fakt díky moc. Jsem nevěděla, že si někdo přihlásil, já mu se nakonec někdo přihlásil. Jo, a chtěla bych ti říct, jako, že ta židavka, ten kůň, nebo ten poník, nebo prostě tam ten koníček, tak ten se mi líbil nejvíc. Jestli teda na tohle koukáš, tak ti to zkazuju, že se mi nejvíc líbily. No a ještě tady Míšánek. To bude trvat 5 minut, prostě vám ho tady budu ukazuju, co dělá. Ne, majitelka neví, kolik mu je. Její máma ještě musí zjistit vody. Tety prostě no. Musíme ještě koupit domeček mu. Nekoupili. Včera jsme byli v Ústí a koupili jsme mu tam nějaký jídlo, protože teta nám k němu jako dala jídlo pro křečky a to moc nejedl. Tohle co trošku jí, to, co jsme koupili, jako moc ani nejí. Já tam dal třeba i sušenku, co se dostávají takový vždycky kavárnách, tak majitelka vždycky dostanou 2. Au, nebylo? 2 a vždycky jednu dostane její ségra a jednu ona, jenomže tentokrát nedá svý ségře, ale jednu si snědla a druhou dá Míšánkovi. A takhle to asi bude furt. Stejně její ségře je už 14, takže tak. No, takže tamhle má jídlo, tady má pití. No, vodu tam mám, jídlo, jak jsem říkala, a nejvíc mu chutná slunečnicový to. A když tak natočím ještě video, kde já ho jakoby zatrl jsem tady takhle to zatrl jsem, aby mi neuteknul.
No, tak jsem, Milan, to za terasem, protože tam je jakoby díra. Tam je takhle díra. No, jakoby, že tam může spadnout. Tam taky dávám deku. A pouštím ho, tak to určitě jak natočím video, že tohle video je bude mít 6 minut, protože já to nechci mít nějaký vteřiny, ale jenom minuty, to je nejlepší. Takže vám ho tady ukážu. Tak natočím ještě, že se bude proběhnout. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď!